V neděli 24. května se v Příbrami ve svatostánku Svatá Hora celebrovala svatá mše k poctění památky italských vysídlenců z roku 1915. Již 100 let nás dělí od této události. S Italy se mše zúčastnili jejich čeští přátelé a starostové obcí, ve kterých byli tehda italští emigranti usídleni. A jít do neznáma. Co jim zbývalo? Láska, která držela rodiny pohromadě, naděje na opětné shledání, ale v neposlední řadě také víra, a to víra v Boha. Víra, že Bůh dopustí, ale člověka nikdy neopustí. Toto utrpení se stalo základem pro naše dnešní přátelství. Byla to jakási šťastná vina, felix culpa, která nás svedla dohromady. Dona, Signore, la tua pace, dona il tuo spirito, dove tante persone cadono nella guerra, nella difficoltà di accettarsi, affinché dove ci sono persone che sono tue creature, ci sia la tua pace, il tuo bene per sempre. Per questo noi ti preghiamo. Benedetto. Dopo la cena, allo stesso modo, prese il calice, ti rese grazie con la preghiera di benedizione, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. A ona je to dokonce Madonna svatohorská. È la copia della Madonna di Svatá Hora. Pane Bože, ty jsi povolal panu Marii, aby se stala matkou tvého syna, a my si ji zobrazujeme jako dobrou matku a utíkáme se k ní v našich potřebách. Prosíme tě, požehnej tuto sošku a dej, ať všichni, kdo se na ní budou dívat, kdo se budou před ní modlit, kdo při ní vzpomenou na něco dobrého, ať jsou naplněni tvým požehnáním a ochranou Panny Marie. Neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Rodina paní Lojinové nahradila ztracenou sošku Panny Marie v kapličce starého Knína novou a nechala ji posvětit. Na hřbitově starého Knína vzdali jak Italové, tak i čeští přátelé čest památce zde zemřelých Italů mezi lety 1915 a 1918. Novokninský starosta, pan inženýr Tomáš Havlíček, pozdravil přítomné. Čeští hosté, dovolte mi, abych vás přivítal tady na Staroknínském hřbitově, kde se nachází pietní místo upomínku na vysídlení vašich krajanů v roce 1915. Určitě si musíme připomínat to, co se před 100 lety stalo, ale na druhé straně život jde dál a budu rád, když se na dalších setkáních budeme setkávat stále více. Také Giuliano Pellegrini, jeden z organizátorů oslav, oslovil přítomné.
Rád bych přivítal přátelé z Valedy Vedra, naši muziku a také všechny obyvatelé Chýňavy a Nového Knina, kteří sem přijeli. Abbiamo dei grandi rapporti con la popolazione di Novi Knin, soprattutto ci sono delle famiglie che hanno mantenuto la corrispondenza per 100 anni. Máme vztahy s rodinami, které pokračují v dopisu, nebo kteří udržují vztahy už 100 let a mají vlastně pořád stále korespondenci, která je již 100 let stará a která dokazuje to, co se stalo před 100 lety. Un esempio sono le due persone che portano le corone, le loro due famiglie praticamente si sono scritte dalla prima guerra mondiale fino ai nostri giorni. Jsou tady i zastupitelé rodin, kteří jsou důkazem toho, že přátelství přetrvává roky. Jsou to dvě osoby, které nesou věnce. Je to pan Adriano a paní Miloslava, a kteří vlastně zastupují obě dvě strany. A ricordo del centenario della partenza dei profughi letrensi per la terra boema e morava, dell'ospitalità ricevuta dagli abitanti di quelle terre così lontane e dei letrensi che ancora oggi riposano nei cimiteri della Boemia e della Moravia. Novi Knin, 24 maggio 2015. Takže při vzpomínce tohoto stoletého výročí bychom chtěli předat zde panu starostovi Nového Knína tuto tabuli, která zachycuje tato slova. V upomínku na sté výročí exodu ledrenských uprchlíků do Čech a na Moravu, vřelého přijetí, které se jim dostalo od obyvatel těchto zemí, a na památku obyvatel z Redlenského údolí, kteří dodnes odpočívají na českých a moravských hřbitovech. Večer při společné večeři zněla hudba poněkud veselej.